Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vám již známý ekonom Karel Janko. A já tě tady, Karle, vítám a přeji ti dobrý večer. Láďo, já jsem rád, že jsem opět mohl tady přijet do studia tvého a vítám i k rozhlasovým přijímačům, respektive ne k počítačům, že všechny příznivce, řekl bych, naše krevní skupiny. Tak ta osobní vztah už teď nevadí, protože my jsme po covidoví, to znamená, že jsme nenakažliví, takže nejsme nebezpeční. Tak to jenom na vysvětlenou. Karle, prosím tě, velký rozruch zrušil návrh, rozrušil nebo způsobil návrh z kruhu od Andreje Babiše, aby se zrušila ta vypočítávání daní ze superhrubé mzdy, co si vymyslel tehdy Kalousek, čímž by se zlevnili v podstatě daně, by se zmenšily daně pro lidi a zůstalo by jim být z peněžence. Někteří sluníčkáři vyčítají, že, ale je to nesmysl podle mě, že tím, že se zruší superhrubá mzda, tak nejvíc peněz dostanou ti, kteří mají největší mzdy, ano. A ti, co mají malé mzdy, dostanou méně peněz. Ale to je logicky, protože to je percentuálně, ne? Jak to tedy s tou superhrubou mzdou je? Láďo, já se k tomu dostanu, k těm daním, pochopitelně, jako, protože to by mělo být hlavním předmětem této naší diskuze, ale přece jenom se pro ten počátek vrátím k tomu, co to tak ovlivňuje. Ano, a to je bohužel ten covid, který jako postihl nejenom naši republiku a naši populaci, ale co je zajímavé, že v podstatě přes veškerá různá opatření, které státy v Evropě učinili od jara na léčbu nebo na prostě potlačení té epidemie říkám, tak přesto to šmahem se bralo teďka na podzim úplně všechny bez toho ohledu na ta opatření. Na míru lockdownu. Ano, který toto. Takže, protože to ovlivňuje pochopitelně i tu stránku ekonomickou a nejenom ekonomickou, takže já se pustím nejdřív do toho konstatování toho stavu v té společnosti z hlediska tedy toho covidu. Jsme tady dva v tom studiu, každý, ty jsi to prodělal teda natvrdo, jo, já se zatím cítím dobře. Buď rád, je to hrozný. No, takže proberme si to nejdříve. Jsme tedy ve stádiu ve stavu, kdy na nás působí ten covid. Jeden pohled je lékařský a druhý pohled je ekonomický. Čili je to pohled ohrožené populace kontra nefungující ekonomiky. Nechci se plést do problematiky zdravotní a epidemiologické, ale jsou známé různé názory na nošení roušek, na karanténu, na shromáždění lidí a tak dále, kontra uzavírání obchodů, uzavírání restaurací, omezení výrobních podniků a služeb, cestovního ruchu a dál. Výsledkem toho jsou, respektive na jaře, byla nekoncepční opatření a rozhodnutí vlády jako důsledek volební plichty stran v parlamentu, na ministerstvech i jinde, tedy problém zdravotnický kontra politický. Je jasné, že do této situace a s tímto novým kmenem viru jsme se dostali poprvé. Ale chřipkové epidemie různé síly tady byly již v minulosti, respektive probíhaly každý rok v zimním období. Bylo v minulosti 1500 až 6000 mrtvých na chřipku v tom zimním období, v těch minulých letech. Těch 6000 to bylo v tom zimním období 95-96. Od té doby byla další velká epidemie chřipky a to byla 17, na přelomu 17-18. No, tam bylo taky asi 3000 mrtvých. Já když použiju čistou statistiku, bez ohledu na svoje mínění, nemínění, prostě když
použiju teda statistická čísla a když je použiju v nějakém článku, respektive glose na Novinkách, tak vidím prostě řadu těch, nebo hodně těch mínusů, které tam dostanu. Bez ohledu na to, co si myslím nebo nemyslím, a jenom statistická čísla. Takže ta statistika je, že každý rok z té naší populace, těch 10,5 milionů, umírá 125 tisíc lidí. Běžně na všechny možné nemoci, na stáří, na různé tedy. Přes 10 tisíc měsíčně to je. Až uvidíme statistiku letoška, budeme to moci zhodnotit, nechci to hodnotit teďka, prostě bude to o něco víc třeba, protože bohužel to, ta populace zasáhla. Já jsem četl dnešní statistiku. Zasáhla. A zasáhlo to tam, ano. Ta říjnová. Ano. Bylo tam o nějaký asi 2-3 tisíce víc, než je obvyklý průměr. No. Mně nic neříká počet testovaných a z toho počet pozitivně testovaných. To je totiž problém vyhodnocení toho testu. Lepší je již procento pozitivních zjištěných. Ale ani to ne. Považuji toto celé za hysterii. Promořenost Prahy, je toho důkazem toho, že prostě jedině získání protilátek proti této nemoci ochrání tu populaci. Je mi jasné, že tady 4 až 5 skupin ohrožených, včetně těch lidí nad 65 let, že je. A je to tedy to pro ně závažné. Statisticky podstatný a epidemiologicky závažný je počet hospitalizovaných, počet uzdravených a bohužel i počet mrtvých. To je teda statistika, která nám nakonec něco řekne, nikoli v ta hysterie, která kolem toho dneska panuje. Organizačně považuji za výborné zpracování tabulky PES, čili protiepidemiologický systém, který byl vytvořen a který přece jenom něco říká, nebo říká toho hodně a nechá se podle toho postupovat a vím, a i pro laiky je to srozumitelné. Je jasné, že i tak je v budoucnu ve hvězdách, pokud vznikne nějaká mutace, co kudy z toho. Ale skutečně ten PES je přehledný, obecně platný a srozumitelný i pro laiky. Z odborných kruhů vím, že skvělou práci odvedli epidemiologové na Olomoucké univerzitě s novým testem na COVID. Ano. Ano, jo. To je unikát prostě nejenom v rámci této republiky. A já ti jenom doplním. Ty olomouští vědci, ten test ze slin, z kloktání vlastně tady ze zadu, tak naprosto bezbolestným, ne jako to strkání do mozku těch štětek, tak to udělali bez grantu. Jo, já vím, ano. V rámci pracovní doby. No. Vím, že to, že četl jsem o tom prostě, ale nehodnotím to já, hodnotěj to odborníci ano. Který to, proto já se vyhýbám, já prostě pokud možno statistiku a to, co z toho vyplývá. Ano. Takže celé to má dopady, tento koronavirus, nejen na zdravotnictví, ale i hlavně do ekonomiky, školství a sociální oblasti. Víme dobře, to zdravotnictví naše, podle toho, jak se to prezentuje na stránkách, na Novinkách, tak je v podstatě zahlceno z 75%. Bohužel odložili se i nutný výkony zdravotnický, operační a tak, jo, které odsunuli některé ty výkony prostě do nekonečna, respektive o půl roku, o tři čtvrtě roku. A to bohužel. Pochopitelně, že v této oblasti epidemiologických opatření působí proti sobě tedy egoismus, kontra altruismus a všudy přítomná korupce. Ano. Bohužel po roce 1990 se i do této oblasti dostalo podnikání, takže mnohdy nevíme, odkud vítr vane ani při zajišťování zdravotnického materiálu a nejnovější vakcíny. Bohužel, prostě. Všem musí být jasné, že taková epidemie je hodně dobrý job. Mimochodem, platy poslanců a jiných funkcionářů, včetně Pašalíku, považují za státem legalizovanou korupci a že se kolem toho hodně točej. A
korupci ve 100-150 tisíc a pokud se jedná o evropské poslance, je to dvakrát 300, 300 na plat a 300 na všechny ty prebendy, které jsou kolem toho, jako je asistent a cestování a podobně. Takže to tedy úvodem k tomu, skutečně ty dopady, které jsou do té společnosti z hlediska psychiky na děti, na školní mládež, na nezaměstnaný, na... Já bych řekl na všechny lidi, kteří byli zavřený doma. Který byli zavřený doma. Na důchodce prostě no, dokonce, na... V těch domových důchodců lidí. Jo. Prostě dosti těžký dopad to má a já to vidím dokonce i u mých vnuček. Jo. Jsou už naštvaný z toho, že nemohou do školy. A tak jsme to dopracovali. No doma nuděj. No jistě. Ale ani ta distanční výuka není jednak na ty kvalitní úrovni. Ano, to nejde. A jednak oni mají oči vykoukaný z těch počítačů, zblblí prostě. Jo. Takže, a jsou dokonce už případy úmrtí. Nejenom z toho, ale i z toho, že jsou ty lidi zadlužený a nemůžou, to je ta otázka toho podnikání, které to postihlo. Jo? Takhle, ono to postihlo jenom malé a drobné podnikatele, většinou české. Dostanu se k tomu. Takže pochopitelně v této oblasti působí, jak jsem říkal, ten altruismus vůči egoismu a výsledky jsou ty, které tady máme, toho pření až do toho psa, který se udělal, co udělat, co neudělat. Támhle si udělali mejdán na Karlově mostě, že jo, udělali tam ten svůj stůl dlouhej, ODSka, no pak z toho ustoupili a jsou radši tiše a sklopili uši. Tak, ale přistoupíme k těm daním konečně, ano. Tak, daně by měly být jednoduché, bez výjimek, s dlouhodobou platností, respektující nejenom ekonomické, ale i sociální potřeby obyvatel tohoto státu, ale jakéhokoliv státu. Mám již 10 let vymyšlený vzorec splňující uvedené principy, ale protože je mírně progresivní a přece jenom nešmakuje, bych řekl, není zájem ho aplikovat. Jsou různé prostě příjmové skupiny obyvatelstva s různými osvobozeními, které prostě to nepovažují za dobré toto aplikovat. Ale k dnešku. V současné době tohoto turbulentního stavu ekonomiky, respektive turbulentního stavu celé společnosti naší, považují jakékoliv systémové změny prováděné v daňovém systému za zhovadilost. To musí naprosto natvrdo. Toto se nemělo stát v době... Myslíš prostě zrušení superhrubé mzdy? Ano, o tom se vůbec bavit. Bavil bych se, dejme tomu, o procentu z toho, změnou mírně procentní... Daňového základu. Ano, asi. Z toho daňového základu, ale nikoliv, aby se měnil systém. To prostě to... Není to dobré. Já jenom dodám, a ty to víš taky, že dneska já jsem to teda jenom zaslechl, že prý Zeman tento zákon nepodepsal. Já také. Takže ještě to nemám ověřený. Ještě jsem já nevím, také jsem to zaslechl, říkala mi to dcera a považuji to za velmi rozumné. Velmi rozumné tohle to udělat. Prostě to smíst ze stolu úplně. Jo? Protože to je nehoráznost. O co jde? V tom principu té stavby toho, té daně konečné odečetli dle nového návrhu části sociálního a zdravotního pojištění, které platí zaměstnavatel ze základu daně a změnili procenta zdanění. No když změním jeden parametr, proč mění druhý? Proč nenechat, dejme tomu to původní, tu superhrubou mzdu a když budu chtít ulevit, tak ulevím procentem. A nebo nechám procento a změním, ale to, a navíc to už sám, ne. I sám Babiš říká, že to je na 2 roky. Tak já se
dostanu ji k tomuhle tomu. Takže ta změna z 19 na 15% nás bude stát 80 až 85 miliard díry ve státním rozpočtu a k tomu dalších 30 až 35 miliard je zvýšení odečitatelné položky na toho poplatníka. To je z těch 24 na těch 35 tisíc, které se odečtou. Ale pokud lidé nevědí, jak to chodí, tohleto, tak mohu říct následující. Jednak se ta odečitatelná položka týká všech při zúčtování, že? Ale OSVČ ji v podstatě dostanou až za rok a čtvrt ode dneška. A v tom březdovým, jasně, že? Jo, do té doby prostě nespočítají daně. Za minulý rok to nedělá se retroaktivita. Nevím, jak bude napsaný konec zákona tohodle toho, ale retroaktivita by platila, pochybuji, že se to bude týkat letošního roku už, jo? Protože to je, nedělá se to prostě, jo? Retroaktivně takovýhle, taková daň. Čili ta by měla platit od 1. ledna příštího roku, čili z toho zúčtování bude až ten další rok vlastně. Ano. Takže ano, zaměstnanci to dostanou už v průběhu, protože se bude s tím počítat a ten vzorec se upravuje tak, že tu tisícovku nebo kolik dostanou už v toho průběhu roku, ale ten odpočet až na konec. Jo? Respektive u těch OSVČ to bude až březen někdy 22. Takže a další změna těch 23%, tam to naprosto zbytečně. Jednak to z hlediska čistoty bych řekl toho systému, bych nechal tu hrubou mzdu tak, jak je, protože v podstatě to, i když to platí zaměstnavatel, tak to ukazuje skutečný náklady na práci. No. Jo? Čili pokud část toho je, a dokonce vím ty procenta, mám je tady, ale nechci zatěžovat, na to jsou potřeba tabule nebo prostě nějak optický výstup, jo? Na obrazovce třeba. Takže tohleto zúčtování prostě je v průběhu toho celého příštího roku, respektive až ten další rok. Ale neukazuje to objektivně náklady na práci. A bohužel to se tímhletím nabourává. Jo? Takže ta další změna na těch 23%, tohle to se týká těch 15%, ale lidé, kteří mají 140 tisíc a více, tak na ně by mělo platit těch 23%. Proč tam není kontinuita? Jo? Proč to je od čtyřnásobku průměrného měsíčního platu, příjmu? Jo? Proč je to až od této výše? Prostě? To je... Pámbu, víš, co na větší hromadu, jak se říká, jo? Samozřejmě, aby ty nejbohatší platili státu co nejméně, protože je to lepší vidře z těch nejchudších. Je to prostě také hezké, v uvozovkách hezké, jo? A je to výsměch v podstatě obyvatelstvu nebo populaci. Myslím si o tom tedy, že to měl být politický tah Babiše k volbám. Ano. Ale do toho přišel COVID a už to nestačilo odpískat a stornovat. To si myslím já o tom prostě, že a teďka kudy z toho, kudy tak z toho jestli, ven, to, jestli to nepodepsal prezident, jestli je to pravda. Nakonec v podstatě to, co vylezlo z toho parlamentu po tom nočním sněmování, jo, nikdo nechce. Jo, aspoň ne teda z těch partají, jo. Prostě já to považuji za bastarda. Takže daňový systém je deformovaný v mnoha osvobozeními a smlouvami o zamezení dvojího zdanění zrovna tak, jako jsou deformovány veřejné rozpočty dotacemi a zvláště těmi bruselskými. Jo? Čili ta deformace spočívá v tom, že pokud si vezmete ten zákon 586/92 sbírky i v tom posledním znění, tak je tam řada osvobození v tom paragrafu 4 tuším, které deformují prostě ten celý výpočet. Ten může, ten nemůže, ten prostě to má do určitý výše osvobozený, neosvobozený a podobně. To je jedna věc.
Druhá věc je ten tuším paragraf 30 toho zákona o daních, to, že je to odskákané. Tam bylo teďka do toho přímo procento, teďka to je odskákané, ale jak je to odskákané, že jo? A ještě k tomu prostě ne kontinuálně, ale nejvíc na tom budou tržit. Ne, jo, budou tržit ty s těma 140 tisíc. Ti nejbohatší, ano. Takže to je tohleto. A potom ten konec toho zákona, kde aspoň v těch předchozích vydáních bylo to, že se zamezení dvojího zdanění, se udělaly smlouvy o zamezení dvojího zdanění s cizinou, takže podle toho, přesně podle toho, to oni vyvážejí ten kapitál a ten zisk od nás z republiky. Bez zdanění. Bez zdanění, ano. A to je, to si třeba řada států dělá opatření k tomu, aby ten kapitál se nemohl vyvážet. Například protože Viktor Orbán. No jistě. A dokonce snad některé arabské státy dokonce zakazují vůbec ten vývoz kapitálu. On ho má, ten člověk, který tam podniká, ale musí tam investovat. Jo? Ano, neinvestovat. Takže to Mirnix, Tyrnix, toto si prostě jsme pustili z ruky za blahého, neblahého Klauze. A vyvážej si od nás kolem 400 miliard korun, jak mám spočítáno, a ve více ročně 400 miliard. To znamená, čtvrtinu státního rozpočtu odchází do Lichtenštejnska, na Šejchely, na Kypr. Na Kypr hodně, že jo. Ale legálně. Ano. Jo? A nejenom prostě tajně na ty Šejchely a tak dále, na ten Kypr. To do Německa si vyváží Volkswagen kolem 28-30 miliard zisku. Měnik, jen tak prostě. Ano. Jo? A všechny řetězce. Ano, všechny obchodní řetězce. Takže to je ten odliv kapitálu. Kdo si spočítal ten odliv na 7,9% hrubého domácího produktu a příliv dotacemi, které dostáváme, ale které jsme si předtím zaplatili. Ano. Jo? To, o tom se nemluvím. On dostane dotaci, dostaneme dotaci na vodu, dostaneme dotaci tamhle na to, na nějaký stezky, ale my tam platíme 40 až 50 miliard ročně do Bruselu. Jo? Prostě krmelec EU. Jo? A ten rozdíl, těch 7-9, to je právě těch 400 miliard. Tohleto, protože 8% z 5 tisíc je 400. 5x8. No. Takže odchází kapitál a nám tady schází. Pokud se mám zmínit o různých příspěvcích typu COVID, je jich především moc a dle mě jsou také nesystémové. Jo? Uznával bych jen příspěvky na nezaměstnanou osobu, já nevím, 15 tisíc třeba, jo? Kdyby neměl skutečně zaměstnání, přišli o zaměstnání, zavřeli to, nějakou částku prostě, která dohodnutou, osoby nuceně bez práce, matky s dětmi, ty to potřebují dnes a ne, aby se to počítalo až na příští rok. Zítra potřebují z něčeho žít. Ale bral bych i pomoc neplacením daní části nájmu třeba. Jo? Nájem, že by... Podívejte, je tady to Tesco, má tam prostě v těch Letňanech spoustu malých obchůdků. No, prostě si to museli nuceně zavřít, tak neplatit nájem. Na tohleto. Ano, režii, to znamená energii, vodu, pokud se tam potřebuje. Je zavřeno, tak se ta energie ani voda nepoužívá. Ano, ale tohleto v nějakým baráku, nebo kde jsou prostě ty malé obchůdky a musel nuceně zavřený, přece jenom bych je šanoval trošku. Jo? Takže příspěvky bych uznal, ale ne to, co dneska je bez nějakého systému. Tak ona paní Šlerová oznámila, že požádali už firmy některý, že se bude 10 miliard vracet nezákonně vyplacených těch náhrad. Jo. To znamená, že jestliže ty firmy požádali a je to nezákonně,
tak kde jsou ti úředníci, kteří posuzovali tu zákonnost? Ano. Ano, ale to je právě, když není systém a je přebujelý systém, jo, a je... A dělá se všechno narychlo. Tak, takže já jsem s rozpaky konstatoval, že řetězce vesele prodávají nepotravinové zboží a malé specializované obchůdky museli zavřít, kde by zdaleka nebylo tolik lidí, jo. Co především českých majitelů. Tak, co takhle zavřít tato oddělení, boty, textil, zahradnictví, jo, v těch řetězcích právě. Tyhle ty jim zavřít. Ať prodávají potraviny, ale to, co je zavřený u soukromníků, oni mají otevřené. Takže... Mm. Takže to, obráceně. Tyto nechat... opatření se všechna, opatření, tato, co jsi o tom mluvil, tak se dělala ve prospěch konzorcií, těch ano. supermarketů proti českým podnikatelům. Tak. Takže co takhle zavřít tato oddělení řetězců? A nechat ty malý prodejny. Asi mají dlouhé prsty, mám tady no jistě. Poznamenáno, jo. Korporace vládne. No jistě. Vrcholem celého tohoto procesu a problému je ten cirkus v parlamentě při schvalování státního rozpočtu ten předminulý týden, nebo kdy to bylo, že jo, pátek. Tak prostě to byl cirkus do půl druhý v noci, nebo do půl třetí v noci a vznikl z toho prostě paskvil. Jo. Já doufám, že to ten Zeman zamázne. Jak jsem v našem minulém pořadu, někdy v září, kdy jsem tady byl, říkal, dojde k další koncentraci, to je ty důsledky, teďka chci o nich hovořit. No, dojde k další koncentraci kapitálu, protože spousta jich bude muset zavřít, další monopolizaci hospodářství a vývozu toho kapitálu. Zvýšené nezaměstnanosti, pochopitelně, protože teďka k 1. prosinci tuším končejí ty podpory některé, takže... To, co nás čeká ještě do konce tohoto roku v průběhu prosince, projeví se v podstatě hned to potom. Jinak malý případ o té, Karle. Četl jsem někde, že během toho jarního a teď podzimního lockdownu, když řeknu ošklivým anglickým slovem, já to říkám domácím vězením a uzavřením prodejen, tak skončilo 40 tisíc živnostní. Zkrátka zrušili živnost. Ano, to prostě ještě uvidíme, protože to nikdo dneska nespočítá v podstatě, jaký dopad to bude mít. Já jsem v tom září tady odhadl, že zhruba 400 až 500 miliard korun bude méně na hrubý domácí produkt, bude nižší, ano, o tuto částku. Ale to je ta výroba, tohle to, co se uzavíralo, všechny ty služby a obchody a to, takže zmenší nám to hrubý domácí produkt. Ale ten hrubý domácí produkt, o který to zmenšíme, tak generuje nějaký zisk, respektive generuje příjem na daních. A to budou další peníze ještě, které třeba z těch dalších 50 miliard, o které bude chudší státní rozpočet. Samozřejmě lidi, když nechodí do práce, nemají z čeho platit daně. Nemají z čeho platit daně, takže toho asi oceňují tímto způsobem, těma 50 miliardama jenom na daních. Ty daně činí celkově od právnických a fyzických osob téměř 300 miliard. Počítám rok 2019. Letošek nemůžu, protože nejsou ještě číslání, ale z toho loňského roku činí asi 295 miliard, 297 miliard činí daně. Jenom ale daně právnických a fyzických osob. Je tady ještě DPHčko, je tady spotřební daň a celkově ty daně činí ty příjmy, ale ne celkový příjmy, činí kolem 750 miliard. Jo? A to bude pokrácený tohleto. No. Po všech stránkách, nemocenský, sociální, ta daň samotná a to se teprve promítne do toho letošního roku. A k tomu ještě teda do těch mínusů, bych řekl, do těch ztrát, bude
těch 400 asi, on počítali Schillerová původně 500, že jo? Ano, půl milionu. Ale snad to bude půl o něco bilionu. Nižší, no, půl bilionu, ano. O něco nižší, takže jestli jsem tady kdesi ještě v květnu říkal, počítám s jedním bilionem, tak možná nebudu tak daleko od pravdy. A to jsem si tenkrát hodně cucnul z palce podle obrazu státního rozpočtu, ano. Takže ono to tak asi takhle bude vypadat, no. Takže dál pokračuji, to je to chudnutí společnosti a v důsledku toho její ovládání. Ano. Jo? Takže to taky ještě ten dopad bude mít. Mluvil jsem tady posledně o platebních kartách, telefonech, kamerách, to, co nás šmíruje všude, ano. Neumíme si představit, no všechno je prostě, kamkoliv se hnu, já vím, že vědí, že jsem tady. Tak a teďka chtějí ještě udělat a navrhli zákon, to je jenom mimo, o tom, očkování, že by, ne, že by ústřední hygienická stanice mohla sama, aniž by byl vyhlášen nouzový stav, zavírat obchody, školy, dělat tento domácí vězení, ale navíc měla by právo sledovat přes operátory pohyb všech občanů v naší republice, a to včetně hovorů a SMSek. Ano. No, to, kdy to guška nesme? No jistě, no v orwellovský společnosti, ano. Že jo? Takže k tomu se přidalo ještě k těm kamerám, telefonům, platebním kartám, jo? Tak se přidalo ještě tohleto. No, ano. A dokonce ještě dál, že bychom měli mít ten korona pas, jo, evropský. Covid pas. No, takže, to je taky svinstvo. No jistě. Kdekoliv prostě se znelíbíme, tak nás můžou odstřihnout. Budeme, a copak my, důchodci, jo. Ale no, kromě toho, že mě zablokujou účet, protože jsem nepohodlný, tak horší je to u těch mladých, nebudete moc studovat, u těch pracujících vy nepůjdete do práce, protože nemáte. Velice apeluji na to, aby se zbouřila tato společnost proti všem těmto svinstvům, které jsou na nás buď to už páchány, protože to, co je ten lockdown, to je v podstatě stanný právo. A zbouřila se prostě proti ním, jo. Karle, ty jsi starý demonstrant. No ježiš. Ty jsi se zúčastnil neskutečně, hodně jsme se tam vydávali ze začátku. Ano. Já jsem potom od těch demonstrací ustoupil, protože jsem říkal, že jsou tam nesmyslné požadavky například. Ale dnes jsem musel změnit názor. Protože to, co s námi dělá tato vláda, tak to je potřeba se tomu vzepřít a národ nemá jinou možnost, než se vzepřít demonstracemi. A je mi už dneska jedno, kdo to svolává, je mi jedno, jaký účel bude tam mít demonstrace, je potřeba dostat lidi do ulic, aby ta vláda pitomá viděla, že my zpátky o 200 let do nevolnictví, o 250 let do nevolnictví nic nechceme. No. Bohužel prostě to dospělo a je otázka to, co jsem v posledním pořadě tady v tom září... Zopakuj to, protože lidi si to nebudou pamatovat. Jak dalece je to účelové tohleto, celá ta nemoc. Je to účelový ovládnutí. Jak dalece, kde to vzniklo, proč to vzniklo, tady jsou... Nechci šířit jako Bill Gates a tak dále, to, co se kolem všeho říká, ale je to na pováženou. Tak jenom s tím covidem, koronavirem, tak já nevím, jestli se padělalo. Já jsem viděl, dostal se od nějakého posluchače ofocený, běhá to po internetu ze zahraničí, že už si to nechal Bill Gates patentovat koronavir v roce 2015. No. A už dnes letos, koncem léta hovořil o tom, že přijde na podzim druhá, ale v zimě, v lednu, únoru, třetí ještě horší vlna koronaviru. Jak to může vědět? No. Ale sám si přitom ani sebe, ani svý děti nenechal očkovat žádnou vakcínou, ani proti zarděnkám. No, k tomuhle tomu mám ještě takovou jednu poznámku, připomínku, prostě to. Jak je vidět,
tak nejlepší vakcinace, bych řekl, je vlastní imunita. Ano. Kdy to prodělám, nikdo do mě nic nepchá, na Moravě se říká, no. Nikdo nepotřebuje žádnou injekci nebo to dostávat jo, jakýmkoliv způsobem. Mám vlastní imunitu vybudovanou proděláním toho ty nemoci a je to naprosto čisté, prosím. Já jsem se včera zrovna o té imunitě bavil se s tím lékařem, který mě ošetřoval na dálku, protože jakmile dostaneš covid, tak se ti každý bojí. Jo. Jo. Tak, no je to strašlivě nakažlivý. Tak on mi říkal, že na 6 až 8 měsíců ty odborníci virologové tvrdí, že bychom byli imunní a nenakažliví. Ale dokonce jsem četl nějakého vědce, který napsal, že není vyloučeno, že ty lidé, kteří budou mít čím těžší průběh koronaviru, tím lepší imunita. To je logický. Takže budou mít tu imunitu podobně jako se žloutenkou typu C, že budou mít, aspoň myslím, že to je typ C, která se dá přežít, tak celoživotní imunitu. Mm-hmm. No, kéž by tomu tak bylo. No, jasně, pochopitelně. No, na ty Praze to je zcela jasně vidět, prostě ta si proběhla hned ze začátku tou vlnou a teďka je v Praze nejčistší. No, nebo malou nejčistší, no. Hoří je ta situace na Havlíčkově. No, ale to je zajímavé, právě to jsou lesy tam, to je Vysočina, že jo, Jihlavsko a tak dále. Nevím, čím a ono to tam má největší... Asi na to lidi kašlali a scházeli se, co ty víš? Nevím, ale v tom čistém prostředí a... Ale je to strašlivá nakaza, no. Protože my jsme se například ze sebou nakazili tím, jenom, že jsme se bavili s člověkem, který byl v období tady blízko teda, který byl v tom nejvíc nakažlivém období, to znamená 3 dny před vypuknutím toho koronáče, jo. Toho covidu. Ano. A aniž bychom se nějak oblizovali a to jenom jsme si takhle povídali. A on byl tady ve studiu, že? A ty hajzly. Na tebe blítli. Blítli na mě a malé mě zabili si čáci. No, čeče, vidíš to. Takže kromě toho, ty říkáš, že nemáš jako jiné choroby, ale bohužel to skřípne ty lidi, kteří nic právě závažnějšího nemám. Právě mají chronické onemocnění nějaké, jo, jako říká se ta cukrovka, že jo, diabetes, takže a další, které prostě, proto se říká také, že zemřel s covidem. Ano, ne, na covid. No. No a právě protože já žádný takovýhle velký problém jiný nemám, no tak jsem to přežil asi. Láďo, já tady mám ještě... Jedeme ještě, dál, ještě máme kousek času. No jistě, ale já tady mám ještě, mám toho kousek, ale ještě jeden jako závažný, jedno závažné téma. A to je nepodmíněný příjem. Mnohým by se to líbilo, jestli víte, to je to udělané, je to... jako do budoucna by to mělo přinést to, že řada lidí, které vypadnou z práce, které budou nezaměstnaný, jsou ještě v produktivním věku, tak by měli dostat určitou částku, třeba 4 000 korun, 5 000 korun, jako nepodmíněný příjem, prostě jenom na to, že jsou doma, že prostě nemůžou dělat nebo nemohou být zaměstnaný. A ta společnost by je tímhletím a jakože na to dojde, protože ta produktivita práce je tak vysoká, že stačí a to jsem tady říkal posledně, že stačí uživit a ošatit a já nevím, automobilama zabezpečit nevím čím vším možným podstatnou část populace nebo veškerou populaci, protože na to stačí, ta produktivita a bude stále růst, tak jako bude růst koncentrace kapitálu, tak bude růst i nezaměstnanost. No, no ten nepodmíněný příjem, to je hrozná past na lidi a to oni si to neuvědomují. Ano. Například už před 2 lety to na rok zkoušilo Švédsko a Finsko. Vím o tom, ano. A zrušili to, no. Protože oni dali těm lidem míň peněz nepodmíněně za nic, protože počítali s tím, že si budou brát i méně placené práce. Ano. Opak byl pravdou. No. Ti lidé osekali
maximálně osekali výdaje. Čili jde to do spirály. Jde to přesně opačným způsobem. Ale do středu, do té spirály, jak ten vír. Ano, jako vír. Tak, takže tohleto k tomu bych měl následující. Čili jsem zásadně proti, tak jako proti těm změnám v tom systému daňovým, tak to je totéž, to je tak nebezpečné, že nejenom z toho sociálního důvodu, ale z toho, že v podstatě ten člověk, když je mladý, je doma, jo? A pochopitelně mladým by se to líbilo, jdu si zítra zahulit, nebo budu někde na party, jdu tamhle, jo? Nemusím dělat, dostanu něco, do mě to stačí. Jo? A přitom oni ztrácejí pracovní návyky, oni ztrácejí zájem o studium, oni ztrácejí vůbec společenské uplatnění a vybavení nějaké, ano. Společenské normativy. Normativy, no. Klasické. Takže to je z hlediska, to je úpadek společnosti tohleto. Takže já jsem navrhl, ano, z toho musíme ven nějakým způsobem, ale navrhl bych to, klidně dělejme 4 hodiny a na ty další 4 hodiny za mě přijde někdo další. Dělená práce. Ano, ano. Čili v každém případě tu populaci zaměstnat. Jo? Jinak četl jsem takovou studii, kdy už druhá generace Romů, já tomu říkám pořád po staročesku cikáni, nepracují, a přičem ta první generace už má děti, protože to je 30 let, no. A ty děti už ztratili, mám na mysli 15-14 leté děti, když se jich ptali ty výzkumníci, tak ty děti už naprosto ztratili pracovní návyky, naprosto ztratili pojem o tom, že by měli chodit do práce. No. A tohle se netýká jenom cikánů, tohle to se týká normálně všech lidí. Že? Ale to je degenerace celé té populace. No samozřejmě. Tohleto, to je od účel. Toho mládí. Ano. Snad účelový prostě to. Takže nevím, jak tomu zabránit a co s tím prostě udělat, jak by se měla ta společnost bránit. Velmi když mnohým to vyhovuje. Za prvé, já se ti zeptám, Karle, a co takhle změna politického směřování? Nikdo tady nechce dělat revoluce, aby jsme se vrátili někam před listopad 89, to je vůbec ne. Ale změna politického uvažování a směřování, a to tak, že bychom vystoupili z Evropské unie, s NATO, a jeli si svůj klasický republikový život, tak jako to dělalo za první republiky. Tam se obchodovalo vesele s Amerikou i se Sovětským svazem tehdy. Jo? A nikomu to nevadilo. No, takže to by byl můj sen v podstatě. No, tak je. Tohleto, ale jinak z toho se nedostaneme. Nedostaneme. Prostě ta západní Evropa je tak populačně zdegenerovaná, že se nechá utáhnout na ty cezeny nudly. A navíc vedení Evropské unie je čím dál tím fašizující se. No to je to, co já tvrdím. V podstatě Evropská komise je fašistická organizace. A já vím, proč to říkám. Já si to dovolím říct i do médií tohleto. No proč? Protože v podstatě, když jsem se zabýval otázkou politologie, prostranu a podobně, tak jsem prostě zabrusil i do těchto vod. Co je fašismus, co je nacismus, co je vlastenectví, co je patriotismus. Byste o tom měli pořád, ale jenom proč ta komise podle tebe je. A ta komise, já si to myslím taky teda, jo. Tak ano, takže má charakteristiky ten fašismus. Nepleťme si to s nacismem, je to rozdíl. A ten může se projevovat míru milovně, bych řekl. Jo? Relativně míru milovně. Má ty charakteristiky. Je to řízené korporátama, čili velkýma nadnárodníma společnostma, který vládnou Bruselu. Je to tuhá centralizace, to se podívejme na to, co tady prezentuje. Ano, Evropská komise stále více než zákonů vydává nařízení, o kterých se diskutuje.
Někde mám poznamenaný, podívejte se na to, kolik, že nám dřív stačil třeba jeden šanon zákonu za rok a kolik šanon se dneska vydává. Ano. Abych se vrátil k tomu podstatnému, tedy pak je to byrokracie, pak je to tvrdá ruka úřadů, což je i tohle to, co jsme si dneska tady říkali, jo. A jediný, co není, a co tvrdím, že je co je zmodernizovaný, nebo to charakteristika toho fašismu je Führer. Ale Führer v podstatě to jako bylo překonaný a tvrdím si, ten byl vertikální, to byla vertikální hierarchie. A já tvrdím, že v podstatě to nahradila toho Führera Evropská komise, která má horizontální charakteristiku. Takže to mě plně opravňuje prostě, abych já říkal, že Evropská komise je fašistická organizace. Jo? A na tomhletom nemám co měnit. A projevuje se to skutečně denodenně v tom, co teď nás tahají na budete dělat to a to, budete přijímat, budete dotovat to a to, jo? Čili ano, naprosto evropské tvrdá... Evropské dotace jsou korupce. Korupce, jasná, to je korupce prostě. Ona na tom je založena celá Evropská unie. Ano. Zeptám se tě, Karle, na jednu věc. Bavili jsme se o tom a hnedka znova říkám, nevíme, jestli to prezident vetoval, nebo jestli se k tomu vrátí, nevím, k tomu zrušení superhrubé mzdy. Ale vždyť ta naše republika za letošní rok už schválila, za loňský rok 500 milionů schválili a za letošní rok 374 miliard na příští rok. Kde na to budeme brát? Je pravda, jak říká kdysi pan bývalý premiér Paroubek, že tyhle ty velký dluhy se neplatí? No bohužel, jako, pokud je to soukromník, pokud je to firma, pokud je tohleto, tak ty banky to musí splatit. Tohleto vydává ty peníze Národní banka a já bych dal znovu jako příklad Ameriky. Amerika má 22 triliard dolarů. Teď jsem... Dolarů. V dolarech to je, jo. Ano, státního dluhu. A prostě se ty nesplácejí, nechávají to plavat. Jo? Čili je možné tohleto, že halt zasekneme, my nemáme zaprvé tak vysoký státní dluh, my jsme měli jeden z nejnižších doteďka. Ano, a dokonce 3 roky je Babiš stačil sanovat, ještě naopak, 60 miliardama umazal toho státního dluhu. Čili pokud jsme měli nějakých 15, 16, 17 miliard, přiskočí k tomu ještě těch 300, 400 podle toho, kolik za ten letošek to vyjde. Jo? Tak zaprvé to není tak vysoká částka. Většina států západní Evropy jsou daleko víc zadlužený. Některý jo? jsou zkrachovali. Jako no jistě, ty už Řecko, jsou na krach Itálie, dávno, jistě, jo? Španělsko a tak dále. Takže to není takto tragicky jako s tím. Je otázka toho splácení, ale já bych řekl dvě věci. Zaprvé to jsou jedničky a nule v bankách. Jedničky a nuly banka. Počítači. Jo, jistě. A za druhé, dopad to bude mít do inflace. Jo? Čili to jsou nekryté peníze, nikým nekrytý prostě, který není proti tomu produkce, není proti tomu produkt, není proti tomu služba žádná. To, co tvoří hrubý domácí produkt, to je těch 500 miliard, o který si myslím, že bude míň, jo, tak tady se to nahradí prostě touto částkou. Vytiskou se jakoby virtuální peníze. Ano. Většinou virtuální peníze to budou a v podstatě všechny peníze, které nejsou kryté, byly kryté zlatem a aktivami, že jo, vždycky to bylo na bankách napsané, na bankovkách napsané. Za socialismu. A i za socialismu. Že bankovky jsou kryté zlatom. Ano. Jsem to viděl zase ještě. A pracou. Aha, to pracou nevím. Já jsem si tam všem prací. Ale takhle, prostě není proti hodnotě těch výrobků. Není nic. Těch peněz není nic, které jsou vydávány. A nažerou se banky, pochopitelně, že jo. Já v tomto mám ještě
Jeden, to, jak banky lehce vydávají teďka úvěry na domy, na byty a tak dále. No, oni vědí, proč je a tohleto. Řada lidí zkrachuje, protože nebude mít... Část jim zaplatí a pak jim to seberou. A pak to prodají někde, že jo? A prodají to cizincům. Takže, milé banky, a banky jsou dvojnásobně vydělávají na zisku, na těch, protože, proč? Na těch domech, myslím, na těch nemovitostech, jo? Protože jeden úvěr si bere developer na to, aby to mohl postavit. Druhý úvěr si bere ten co to chce koupit, jo? Takže oni mají dvojí příjem vlastně z toho, jo? To je lumpárna tedle tak prostě, no víme, odkaď vytrvané, že jo? Máš tam ještě... Já tady mám... Takže vše, co se děje, je v podstatě důsledek politických zásahů v parlamentu. Já mám ještě jednu věc právě. Jednu podstatnou takovou. To, že žehráme nebo nadáváme na tu byrokracii, jo? Na to, že ten úřad si vymyslel to, tamhle ten úřad si vymyslel to, další úředník k tomu si přidal další ještě tabulku a lejstro, jo? A tak dále. Ale nikdo nebo z nás neuvažuje následovně. Vždyť tohle to v podstatě si vymýšlejí poslanci. V parlamentu se dělají ty zákony. On tam chce tento údaj ještě. On tam potřebuje vytvořit nový zákon. Vždyť to je o tom, o čem jsem mluvil. Mnohdy paskvěl. Ano, ale vytvářejí si zákony jenom, aby prostě si tahali k šandy. Jo? Takže to je bohužel ten tvrdý důsledek toho, že to ministerstvo už nemá třeba takový zájem, ale musí ten zákon dodržet, který v tom parlamentě přijali. A tam je to právě otázka toho rozložení těch karet v tom parlamentě, jo? A navíc ještě otázka osobních zájmů. Tak a tomu se chci vrátit. Mikuláš Ferjenčík, poslanec za Piráty, do toho návrhu zákona, znovu zopakuju, nevím, jestli to prezident podepíše nebo nepodepíše, potají a potichu, aniž by si toho většina poslanců všimla, vpašoval bod, že velký pobírači dividend, těch nejvyšší, že byli zdaněni. A on tam, a bylo to nějak limitované nějak, a on tam v podstatě vpašoval, že nebudou teďka už zdaněný. To znamená, že on vydělal těm nejbohatším lidem, vydělal další peníze tím, že nebudou platit daně. Co na to říkáš? Nevím o tom. Já vím o tom, že oni Piráti dali návrh právě na to zvýšení toho na poplatníka toho odpočtu, jo? No, ale zároveň taky tohleto. To. No, je to další prostě přísun peněz. Je otázka, kolik za to dostali. Jo? Kolik za to dostali. Na druhou stranu, já se tady budu mít ve čtvrtek, dneska je úterý, středa ve čtvrtek, Tomia, budu se ho ptát, jak hlasovalo v SPD, na ten zákon o tom superhrubé mzdě. Vím, že byli proto, protože vysvětlovali to, že každá koruna v dnešní době pro lidi do peněženky je dobrá. Ale když člověk to rozebere potom, jo, ten důsledek potom, a to, ten ano, je to zaměstnanci, ale kolik je zaměstnanců? 2 miliony je OSVČ, 2 miliony je, já nevím, děti a důchodců je a 2,5 milionu nebo kolik? 3 miliony. 3 miliony, jo. No, takže 3 miliony třeba je zaměstnanců, že jo? 4 miliony. Tak ty to dostanou v průběhu těch každého měsíce, to zvýšení o tu tisícovku, ale těch 130 tisíc nezdaněných, nebo zdaněných těma 15% jenom, jo? Do 139 999. No. Takže tam ten dopad bude nejmenší. Já už jsem viděl graf toho, jak se rozvírají nůžky na tomhletom. Jo? Ano. Jo? Takže posledně jsem tady se zmiňoval o
o sociální struktuře příjmů. A že to dělá v podstatě velbloudí hrb, takový dvojatý. A ta druhá strana je menší, podstatně, ale bohužel ta první vlna, ta sinusoida, která ta první, tak se posunuje doleva do méně příjmových oblastí. A bohužel tohle toto ještě podporuje. To je ten nejhorší důsledek, o kterým já mluvím vlastně. Jo? Že se nám ztrácí střední třída. Ano. Jo? Je to úmysl, tak, je to naprosto úmysl. Máme téměř konec a já jsem si na závěr připravil jednu větu. Skvělý výrok středověkého řeckého filozofa Platona. Starověkého. Nevím, řeckého jsem říkal. Starověký. Všechny války vznikají pro hmotné statky. Až na to, že v nich umírají hlavně ti, co je nemají. A platí to dodnes. A já ti použiju citát mnohem mladšího velikána světových dějin Ernsta Hemingwaye, který řekl, že jakmile někteří politici uvažují o válce, měli by být vlastními občany i hned zastřeleni. Řekl Ernest Hemingway. No, to řekl dobře. Tak vážení přátelé, máme tady ještě 2 minuty. Já se tě zeptám na poslední otázku, Karle. A to je otázka, kterou bychom ještě rozvinuli po přestávce. A to je veliké nebezpečí. My jsme o tom hovili, ale já bych se o tom ještě chtěl popovídat jednou. Veliké nebezpečí, protože jsem četl, že v rámci boje proti koronaviru na bankovkách ten virus vydrží až 6 neděl. A že tím pádem by měla vláda, nějaký epidemiolog říkal, tlačit na pouze nebankovní, teda nehotovostní styk kartama. A o tom, to je velké nebezpečí. No, a o tom bychom si mohli přitom přece, když byly nové bankovky vydávány, tak jednou z těch charakteristik měla být antibakteriálnost. Já si na to pamatuju, tohleto. To bylo jako deklarovaný tohleto o těch bankovkách. Tak nevím, proč by to mělo. No, teď jsem to čet nedávno. Pochybuju o tom, protože stejně to má, v každém případě ten virus má nějakou dobu životnosti. Mimo hostitele. Ano, tam nejsou buňky, na kterých by se drželo. Takže já víc k tomu nechci, epidemiolog nechci, statistika je moje, ano. Vážení přátelé, to bylo povídání s ekonomem Karlem Jankem a jak jste zjistili, nebyl jenom to o ekonomii, protože Karel Janko, kromě toho, že je ekonom, tak je taky předseda politické strany Česká strana Národně socialistická. A kdybyste si našli její program, tak je pěkně ostrý, pěkně tvrdý. Takže vy můžete už teď psát na pana Janka SMS-kové dotazy a ve 8:45, až se zase vrátíme do studia, tak můžete i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Tak a my si půjdeme, Karel si konečně půjde dopít nebo si udělat nový čaj, udělat teplý čaj, protože si ho sem přines a budu ho vystyt a ve 8:45 se budu opět těšit na slyšenou. Je po přestávce a já ještě jednou vítám ve studiu Karla Janka. Karle, dobrý večer ještě jednou. Tak díky a všem přeji také dobrý večer a další rovnou na otázku. Hodině, ano. Tak dobrý večer. Není i horizontální fašismus klany a korporace ve Spojených státech amerických? Martin od Brna. No, takhle, velmi jednoduchá odpověď je ano, to, co se tam děje dneska, ale jak jsem vysvětloval ty atributy toho fašismu, já tam nebyl, já to nemohu posoudit přesně, co se děje tedy v tomto smyslu při hodnocení státu, amerických států, jako fašistických. Nechtěl bych tohleto, nevím to. Já vím, co je tady v Evropě, jak se chová
evropská vláda, v podstatě Evropská komise, jak se chová naše vláda? Tak já bych spíš řekl, zastavme se trošičku ty Ameriky, Já bych spíš řekl, že Amerika tam směřuje k jakési formě marxismu. Levicovýho až extrémně levicovýho. Ale teďka jsem nedávno četl, Karle, jak ty vidíš vývoj? Myslíš si, že opravdu ten Biden nastoupí jako prezident, nebo se tam udrží Trump? Já už to teďka nevidím tak, jak jsem to viděl optimisticky, protože jsem četl. Ano. Nevím, jestli to zase není nějaký fake z mainstreamu českého, že další dva státy po přepočtu hlasů dali vítězství Bidenovi. Ano, já jsem to slyšel v rozhlase dneska. Teďka v autě, jak jsem se měl, tak také jsem to slyšel, jo. No, jestli to tahle ta marxistická levice v tom ala Clintonová, že jo, tato vede. Demokratická strana. No, jistě. Takže jestli to uhraje, no, tak bude to prostě k válečnému stavu. Taky se bojí, že to bude k válečnému stavu. Já se toho bojím taky. Jo, protože oni nemají. Já jsem tady vysvětoval, proč jsou ty války, proč se dělají. Vždycky tak, jak tu poslední větu, kterou jsem tady použil před naší přestávkou, že? Tak v podstatě to je to, co jak si jsem vypozoroval nebo hlásám, je to boj za zdroje lidstva, rozvoje lidstva. Ano? Taky jsem to tady vysvětloval už, že existuje 5 zdrojů rozvoje lidstva a ta Amerika pro tu svoji blahobytnost, byť části jenom, ale přece jenom mají 320 milionů obyvatel, tak i kdyby to bylo pro 100 milionů, nebo 10 milionů, tak prostě potřebují další zdroje rozvoje. A oni je nemají. Takže já se toho bojím taky. No. Takže vždycky z takovýchto krizí se vycházelo válkou. Nebo občanskou válkou. Ano, taky jeden politolog, já teďka nevím, který to řekl, že válka je jenom pokračování neúspěšné politiky. Tak. Tak jdeme na další otázku. Jen co tu tady. Zdravím do studia. Pane Janko, moc děkuji za vaše slova, která jste řekl, že národ by měl vyjít do ulic a dát najevo svou nespokojenost s tím flagrantním porušováním svobod občanů, které zaručuje ústava. Víte o tom, že 16.12. ve 14 hodin se chystá velká demonstrace na Václaváku jako na protest proti porušování ústavních práv občanů? Zúčastníte se? Co byste poradil občanům, jak podpořit demonstrující, když se občan nemůže dostavit například po velkou vzdálenost? Jak účinné by bylo podle vás třeba oslovit poslance a vyjádřit nespokojenost s tím, co se děje? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Tak, tam je několik otázek. Tak já to zopakuju. Já se... Ne, třeba. Tam je, já vím o 6.12., že má být, na Palačáku má být demonstrace. 6.12. Ale říkal si 16. Ježíš, pardon, 6.12., já jsem se přehlil. No proto 6.12. Ano, souhlasí, vím o tom, budu Mikuláše. Tam. Ano, budu tam. Takže ano, měl by se národ zbouřit. Tak a jedině kvůli z toho, prostě ve volbách je to přirozený, že? Prostě dát jim náležitě. Bohužel, co jiného uděláte? Další otázka. Já když tady řeknu, pojďme vzor 58, že jo? Nebo připomenu jenom. Paní Hana se taky ptala, jak účinné by bylo podle vás třeba oslovit poslance a vyjádřit nespokojenost s tím, co se děje. No, paní Hano, můžu vám říct, že ve čtvrtek 3. prosince tady bude Tomio Okamura a já se ho na to budu taky ptát. Za dva dny v podstatě. Tak, no. Budu se ho taky ptát, jestli by SPD nemělo hlasitěji vyjadřovat nespokojenost s touto vládou. Ale zeptám se, Karle, ještě tebe na jednu věc. Já jsem z kuloáru poslanecký sněmovny, protože jsem ve styku s hodně poslanci, tak zaslechl takovou možnost a to, že tahle vláda padne právě proto, že se chystá po novém roce velký, řekl bych, útok na lidi.
Jo, co se týče těch práv a svobod. Práv, svobod, financí, no. Zdražování a tak dále. No to nutně musí přijít. To prostě musí přijít právě. A přišel jsem, že Babiš s tím nechce nic mít společného. No. A takže položí vládu, to je možnost, já jsem to naslech. Prezident jmenuje úřednickou vládu, která není nikomu politicky odpovědná. Ano. A Babiš potom bude říkat před volbama, já vás z toho dostanu. Jak vidíš tuhle tu možnost? No takhle, já už jsem o té úřednické vládě také slyšel tohleto. Je to skutečně východisko z toho srabu. Prostě pokud si nechtějí dál špinit prsty, tak musí něco udělat. Ano. Takového, jo. Ano. Čili pak vláda úřednická si omejí ruce. Protože ta není nikomu odpovědná. Takže nevylučuješ to, že by ta vláda mohla skončit. Dobře, ale to je krátkozraké tohleto, protože příští říjen jsou volby a tam se to vykrystalizuje potom. Ano, ale kterým směrem? No a teďka další takový problém. Já jsem už tady jednou v rádiu říkal, že jsem přesvědčen o tom, že Babiš výrazně oslabí. Na druhou stranu si myslím, že stejně vyhraje volby. Ale oboje je pravda. Na druhou stranu tam bude hlavní souboj mezi Piráty a SPD. Ano. A teď se tě zeptám, je možné, a ještě do toho může se zamíchat nějakým způsobem ODS, je možné, že by se Babiš spojil s Bartošem a utvořili koalici? To je... Zapeklitá otázka. Ano. Ano, velice. Protože on chtěl spojit před 4 lety, nebo 3 lety chtěl se s Okamurou, ale Marková mu to zakázala. Takže kdyby tohle to bylo, tak by to bylo tragický. A navíc Bartoš, a to si určitě taky četl, že prohlásil, že bude příštím premiérem. Premiérem, no, taky ano. No, to by byla tragédie. No, ale bohužel prostě mají dost velký potenciál v mladých. To je ono, musíme těm mladým říkat, aby ty Piráty nevolili, protože to bude náš konec v podstatě. Vítači mysle, dítě vede muslim. No jo, no. To víš, něco je otázka mysli a něco je otázka srdce. Jo? Tak co si myslíme nebo chceme. Na další otázku. Zdravím vás. Chtěl bych vyjádřit k nepodmíněnému příjmu. Vy vycházíte, já to překládám ze slovenštiny, z předpokladu, že je práce dost. Oni to zavádějí na západě, protože nemají pro lidi práci, píše Josef z Kanady. Ano, ale já jsem to říkal, to není otázka práce dost. To je otázka technologií, které nastupují, čtvrtá generace nastupuje a ta vytěsní. Podívejte se, kolik pracuje na těch linkách automatických lidí. Pár. No jistě, že jo, to se obsluhuje z Velína, tohleto. Čili tam dojde k tomu, že v důsledku další kapitalizace, koncentrace kapitálu, investičních celků, výstavby, bude čím dál tím méně lidí zaměstnaných. A na tu produkci, na tu potřebu toho stavu, těch 10 milionů třeba, co nás je, tak bude stačit. A bude stačit o třetinu míň lidí, klidně. Ano. Jo? Čili není to otázka, jak tady pan píše z ty Kanady, jo? Že, jak to tam píše, že to, že... Protože to zavádějí proto na západě, že nemají pro lidi práci. Ano, to je pravda, tohleto. Nemají práci v důsledku toho, že jsou lidi vytěsňovaní z pracovního procesu. Právě tou technologií. Tou technologií, jistě. A já bych jenom připomněl, jak je původní záměr nepodmíněného příjmu. Ti sociální inženýři, kteří to vymysleli, tak tvrdí, že jakmile se dítě narodí, bude dostávat nepodmíněný příjem od narození. U nás to naposledy, co jsem měl informace, když se to počítalo z sociální fakulty a to dělali nějaký vědci a z ekonomické, tak vypočítali 6600 korun. Počítá se s tím, že ty děti, ty rodiče by museli to těm dětem dávat na knížku, ty peníze, ukládat na účet a nesměli by s ním nakládat. To bylo trestný čin. A v 18 letech by jim to předali.
ale těch 6600, mluvíme o tom jako hypotetické částce, ono to víc nebude, tak to jsou jediný příjmy, které ty obyvatelé mimo pracovní zařazení dostanou. To znamená, nedostanou 15 000 nebo 13 000 důchod, nedostanou nemocenskou, nedostanou mateřskou, nedostanou dávky hmotné nouzy, nedostanou příspěvek na bydlení. Všechny tyto příspěvky se zruší a bude existovat jeden jediný ten nepodmíněný příjem. Je to v podstatě zlodějna a dělá se to proto, aby ty státy ušetřily peníze. A ty lidi to mělo motivovat k tomu, aby nesnažili sehnat hodně placená místa, ale vzali méně placenou práci, nekvalifikovanou, protože by si k tomu nepodmíněnému příjmu přidělali, ale přivydělali. Ale jak jsem říkal, v tom Finsku, Norsku to zkrachovalo, protože ty lidi zkrátka do práce nechodili. Ne, a tak by to dopadlo tady také. Přesně tak. Prostě udělali by si ty mladý skvoty, udělali by si svoje kliniky, jak se tomu tadyhle na Žižkově říkalo, a podobně. A prostě oni by žili za tenhle nuznýho teda příjmu, ale přežili by, by. Já jsem četl příběh lidí z jedné vesnice v Norsku, kteří prodali své domy, koupili si pozemek někde v té divočině, tam si postavili chaty, neměli tam elektriku, neměli tam vodu, neměli tam plyn, neměli tam vůbec nic. Měli tam topeniště na dřevo, tam v těch lesích si nadělali dřevo a tam měli jedno auto pro několik těch rodin, s kterým si vždycky do toho nejbližšího města zajeli nakoupit na celý týden. A tam přežívali, ale to je návrat před 300 lety. To je rozpad společnosti. To je rozpad společnosti. A to všechno je nepodmíněný příjem. Tak. Čili proto, když jsem se nad tímto zamýšlel, tak proto volím radši 4 hodiny, ale na dělenou práci, A druhý 4 hodiny se bude podílet na tom též pracovišti další člověk, ale bude mít svůj, zasloužený příjem. Ano, bude zasloužený příjem. Zkrátka budou to peníze za odvedenou práci. Ano. Otázka je, jestli při tom dělením, to je moje otázka tobě, jestli při té dělené práci, to znamená na jedno pracovní místo dva pracovníci, jestli by se taky neponížila na polovinu mzda a jestli by ti lidé z toho vyžili. Ta produktivita bude tak vysoká, že by to právě mohlo stačit. Díky ty produktivitě, protože co je tady? Tady je objem peněz proti hmotě, proti objemu té hmoty, ať už jsou to služby nebo skutečně výrobky, ano. Takže pokud to dostaneme do souladu, tyto dva parametry nebo tyto dvě skupiny, tak není důvod, aby to nefungovalo. No ale jak známe korporace, známe tyhle ty zločince a záměry, tak ty by asi takhle lidumilní nebyly. No jistě. Protože svým způsobem by to byla lidumilnost. Jo. Já jsem zrovna dneska četl vynikající článek o dělnicích v roce 1905 ve Fordu, když se zavedla první linka na Ford T. Jo? A ti lidé, když se zavedla ta linka, tak přišli o práci. A ten Ford jim zabezpečil jinou práci. Zavedl prádelny, dal tam ženský, co tam dělal, další služby, zavedl. Ale to by se dneska nedělo. Ale Baťa. Dobře, ale k tomu, kde tomu jsme už dospěli takzvanou restrukturalizací, jistě si každý vzpomene na to, jak prostě Klaus hlásal to, že tady se musí udělat restrukturalizace, tak tu restrukturalizaci jsme udělali, nebo udělala se tady potom v 90. roce z toho těžkého průmyslu, že no kam to přešlo? Přešlo to do služeb, ne do výroby. Ne, do služeb. Jo, přešlo to do služeb, do cestovního ruchu, do, já nevím kam, do těch... Ano, on říkal terciální sféra. Ano, do terciální sféry. Ano, ano. Čili to tady už máme uděláno. Čili tam, dobře, když bylo
když bylo 95% manuálně pracujících v roce 1905, no. 95% manuálně pracujících a 5% úředníků, no tak se dala tato restrukturalizace do té služeb udělat. Jenomže v roce 1908 tam už pracovalo na těch linkách jenom 30% těch dělníků původních z roku 95, ale jenom z těch 30% se malé procento dostalo do té terciální sféry a ti ostatní byli nezaměstnaní. Tak bohužel, no. Prostě ta zaměstnanost je víceméně umělá. Tak máme tady telefonát, my si s Karlem Jankem vedeme sluchátka, abychom vás slyšeli. Tak a teď můžete hovořit. Chtěla bych se zeptat na několik otázek a měla bych nějakou připomínku. Prosím vás, dřív, když byli mzdové účetní, tak na mnoha velkých podnicích zpracovávali obrovské množství agendy jednotlivých pracovníků. Každá mzdová věděla o pracovníkovi kompletně všechno. Kolik dětí, manželských, nemanželských, exekuce, srážky a podobně. Roztrhlo se to, dalo se to na úřady práce a dnes se stala jedna věc. Jak je možné, když se dávají příspěvky pro maminky samoživitelky, když dneska nikdo neví, jestli ta žena je samoživitelkou v těchto volných svazcích či nikoliv? Ano, to je další jedna věc. Co se týká těch stávek, byla bych proto, kdyby to bylo přesně vyhraněno jedním směrem, ale mám pocit, že toto jsou všechno věci ne proti vládě, ale proti Babišovi a proti panu prezidentovi. Už se nám vyrojil i pan Rychetský, který začíná jako popichovat vůči panu prezidentovi, že si dal požadavek, aby mu Biska předložila počet ruských agentů. Ano, jména. No a bohužel pan Rychetský a pan Kysela dávají návody Bisce, jak to udělat, aby to nemuseli, ano. Takže tady začínají být takové tlaky. A posledně, co tom panu Ferenčíkovi. Já jsem totiž hledala nějaký program a byl to, myslím, Ferenčík u pana Soukupa, jestli se nemýlím, a on ho přímo oslovil, dal mu otázku právě tady na ty zdanění a tady ty velkých jako korporací a těch podniků. Oni totiž tím, že Babišovi nemůžou pořád sáhnout na jeho majetek, který by tak rádi dostali od sebe, tak on právě řekl, že jsou asi, nebo naznačil Soukup, že jsou tak zaslepení tady tou svojí vášní, řekl mu to kulantně, protože on též má majetek, že ano. Ale že jsou tak zaslepení, že se to dotkne i rodinných firem. To znamená, že nebude moc někdo, kdo si vybudoval tu firmu doslova do písmene, vydupal ze země, dal do toho všecko, zainvestoval, celá rodina tam dřela. A následně na to, když budu tu firmu chtěli prodat, tak bude tvrdě zdaněn prodej, i kdyby to šlo jako mezi něma. To znamená, že oni vlastně by tím pádem ožebračili. A on se ještě ptá, že ty lidi budou převádět majetky do ciziny. A i tam to chtějí ošetřit. To znamená, oni vyloženě jdou. To si možná mnoho... Ano, jim vůbec, mnoho lidí vůbec si neuvědomuje těch středních podnikatelů a středních zemědělců, kteří to podporují, tady ty piráty, co je tímto čeká, pokud teda jako to dopadne, jak to má dopadnout. Měl by se všichni zamyslet a dávat bdělý pozor, než na takovou demonstraci půjdou a budou podporovat takové výkuky. Toť vše. Přeji vám hezký večer a doufám, že příští rok v lepších časech. Já taky doufám. Děkujeme. Naschledanou. Mějte se. Naschledanou. Naschledanou. Tak fakt je ten, že pirátům vadí majetky. Hlavně majetky cizích. Pamatuješ si, Karle, jak tady nějaká ta jedna pirátka, já nevím, jak se jmenovala, Pekarová, nebo jak se jmenovala já teďka, Richtrová. Richtrová, no. Tak jak vylítla s tím, a potom jsem to četl i od Bartoše, že je nemravné, byty, aby manželé důchodci sami dva bydleli v bytě 2 plus 1. No, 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 že by tam měli mít daného nájemníka, že jim stačí jedna místnost. No, to jsou svazáci, komunističtí svazáci z 50. let. No. Nevidíš to, vidíš to jinak? Ještě hůř, my jsme se o tom bavili teďka ta čtvrthodina, jak byla přestávky, tak jsme se bavili na toto téma právě, kde jsme si kladli otázky, co vlastně ti piráti jsou
a co chtějí. A jsou to velmi tristní odpovědi na to. Ano. Jo, to je to, co jsem prvé předeslal, půjdou někde do skvotu. Jo, a oni chtějí, v podstatě Piráti mají jeden jediný úkol, když mají taky muslimáka vedoucího v Evropě, v Londýně. Chtějí na pomoci zničení Evropy. Tak. A tohle to si musí lidi uvědomit. Ať takhle, ať si myslíme nebo budeme myslet o nich cokoliv, tak v podstatě ten program toho sluníčkářství a ty anarchie nemůže vést k ničemu dobrému. Ano, oni jsou anarchisti. No. Taky Ivan Bartoš, je známá ta fotka, jak je na Václaváku, jasně. S vlajkou Antifa, no, jo, to je fašistická organizace. Tady mám další SMS-ku. Pan Janko je dnes vynikající a ku potivu dnes vůbec žádné rušení. Oba vás moc zdravím, píše Josef Žižka. Pepičku, zdravíme tě taky. Já ti zítra zavolám. Jsem potěšen, děkuji. Tak, to jdeme na další. Dobrý večer. Není i horizontální fašismus, klany a korporace, na to psal Martin, tu prvé, to už jsem tak teď mi napsal další SMS-ku. Je to jasné, mladý Biden už přijede biznis na bývalé Ukrajině, už od anexe Ukrajiny, od US neonacistů. Martin od Brna. Tak ono se to profláklo, že no už asi Biden, před rokem, ano, nebo kdy to bylo. A jel v tom i tatíček. Ano. A ku podivu to vůbec nevadilo. Vyšumělo to. Vyšumělo a klidně kandidoval na prezidenta. Tak. A ono to vypadá, že snad tím prezidentem bude. Ale no. Zeptám se, Karle, jinak. Já jsem viděl nějaké přenosy pana Bidena a mně připadá ten člověk, že je dementní. Já jsem viděl to video, jak držel takhle okolo ramen vnučku a mluvil jako o synovi, který je několik let mrtvý. A pak jsme to řekli, tak se splet a zase řekl někdo jiný. Nemáš dojem, já mám dojem. A ptám se, jestli ty nemáš ten dojem. Že Biden je figurka, ne, teď jsem to chtěl říct, která to tam bude jenom chvilku, pak odstoupí ze zdravotních důvodů, nebo já nevím, kvůli čemu. A podle americké ústavy tam půjde paní viceprezidentka, a to je ta zrůda Harrisová. Horšia Clintonová. Horšia Clintonová. No. Myslíš si to taky? Docela jo. Jako, to by byla tragédie pro svět. Jako programová záležitost. To, že je americký prezident vždycky figurka. To je jasné. Ano. Ale jediný, kdy se jim zepřil, byl Trump. Byl právě. A právě proto proti němu tak brojí. To je, ano. On už se jim před časem jeden takhle zepřel. A dokonce no, chtěl zrušit FED. Tak, a začal si tisknout v druhém roce. A začal už tisknout červené dolary. Ano. Vytiskl první emisi 3 miliardy. Krytých zlatem. A pak přišel na vás. Tak. Tak tady to jsou otázky, to je od blokovaného čísla, tak ty já nepřečtu, protože mi tady píšou pořád takový šílenci. A takže mám ty čísla některé zablokované, ty, co mi nadávali, tady zprostě nám nadávali. Tak ty ani nevidím, co tam je psáno. Jo? Takže si budu si povídat, než někdo zavolá, nebo než někdo napíše SMSku. Tady paní, co volala, tak tam řekla jednu závažnou věc, která mi právě dřív vadila. A ta řekla, že veškeré ty demonstrace, které se konaly zatím, tak se nakonec zvrhly proti prezidentu Zemanovi a proti předsedovi vlády Babišovi. Ale ty demonstrace by měly přece zahrnout největší vlastizrádce, kteří jsou teď u moci. To je sociální demokracie a proti ním se neřekne slovo. No, je to zajímavé, ale je to zajímavé celkově i z hlediska chování Babiše. Proč si prostě je bere, kým je dotlačený do kouta? Merklovou. No a německýma bankama, který mu uvěrují tu fabriku v Německu. No. Takže bohužel, ale koho místo něj? No. To je přesně ono. No. A zeptám se ještě jinak. Proč si myslíš, že Babiš je nenáviděný ze všech stran? No. Nemá ho ráda Evropská komise. Nemá ho ráda náš opoblok.
Jo, tady debil blok. Ano. Nemají ho rádi Piráti. Nemá ho rád nikdo. Proč proti němu tak brojí třeba Evropská komise? Když se podívám na hlasování poslankyň za ANO v Europarlamentu, tak oni hlasují němu, se vším, souhlasí se vším, co jde proti naší republice. Kromě Ivana Davida a generála Blažka, bychom byli upřímní, tak všichni v podstatě hlasují s Evropskou komisí. Takhle jediná výjimka byla, tak vemu telefon, pak to když tak se k tomu vrátíme. Dobrý večer, už vás slyšíme. Dobrý večer, Michal z Plzně. Já jenom volám ohledně toho návrhu těch Pirátů. Já jsem to teda zjišťoval a mám dojem, že to je zrušení osvobození daně z příjmu při prodeji akcí. Tak to bylo přesně, já jsem řekl špatně, tak máte pravdu. Osvobození od daní při prodeji akcí, ano. Jo, čili platit by se měla ta daň, jo, že by to mělo být jako plus pro rozpočet. Ano, no. Ano. To jsem jenom chtěl dodat. Díky moc. Jo, jasně, naschle. Naschanou. Tak a my jsme se bavili o čem jsem říkal, že se k tomu vrátím. No o těch Pirátech prostě. Babiš, proč? Jo. Řekni mi, proč na Babiše nadává Evropská komise? Proč na něj nadává debil blok? Proč na něj nadávají Piráti? Teď se proti němu vyhraňujou socani, koaliční partneři. No. Proč ten Babiš každému vadí? Přemýšlel jsi někdy o tom? Vadí vždycky v současné společnosti, vadí vždycky, kdo silnej je bohatý na tom postě. To je jedna věc, bohatý, ale silnej. Silná osobnost vždycky. A on je v podstatě. Ať mám proti němu taky výhrady, pochopitelně. Řadu výhrad. Protože nevím třeba, jak se v podstatě chová k ty imigraci. Že jo? No a to je právě další otázka. No, podívej se, jak to vypadá za Chebem na západ od nás. A přesto my tady máme poměrně těch migrantů málo, když nepočítám ty, co si tady nakupují pozemky a domy. Třeba tam v Teplicích už vyhrožují místním lidem, že jakmile tam přijdou do té její vesnice, to tam staví, takže už se nevrátí. No. A nic se neděje. Tak přece jenom... No to Kubera si tam zavedl. Kubera, ano, Kubera. To byl muslimský starosta. Tak přece já musím tomu Babišovi a Zemanovi dát zapravdu tím, že tady ten příliv přece jenom držej na úzdě. Na úzdě. Není to důvod tohle, že ho nemá ráda ta komise? Určitě. Prostě jak Piráti, tak komise. Jo? A v těch jiných oblastech prostě to bude ekonomická záležitost. Jo? Prostě šlapej na paty. No. Hele, ten demoblok, on jim vycinkal, jak se tomu říká, vycinkal, myslím, v březnu tohoto roku, kdy jim v parlamentě spočítal všechny ty zlodějiny. Ano. Jo, takže pochopitelně, jestli má někdo na krku, nebo jako myslím, ten demoblok, ty lidé z toho demobloku, ty možnost nějaký těch sankcí, tak pochopitelně prostě proti němu pojedou. No jo, a na druhou stranu, ale k tomu se vrátím, máme tady další telefon. Tak. Dobrý večer, Pepa ze severu, zdravím. Zdravím. Vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím pana ekonoma Janka, dobrý večer. Já se jenom chci zeptat tady na to obrovské zadlužení ty naší země a teď ještě jaký by to mělo dopady toho, že oni chtějí zavést tu euro jako měnu u nás. Jo. Ano, Babiš tvrdil, že jsme připraveni a tak dále, já z toho mám ohromné obavy. Tak se na to se chci zeptat a děkuju, budu poslouchat. Dobře, díky, naschle. Tak můžu? Můžeš, musíš. Tak, takže zopakuji ta čísla, ano. Zatím bylo zadlužení státu kolem 1500-1600 miliard korun. K tomu by přišlo ještě, nebo přibylo ještě těch 400 našich, kolem 400 miliard korun za ten letošek, takže to je přes 2
biliony korun. Ale to stále ještě není, to je nějakých 40% hrubého domácího produktu. A vemte si, že ty západní, ty jižní státy jsou zadlužený bohatě přes 100%. Ano, 136% Itálie. Itálie, jasně. Ano. Takže není to tolik, jako není to neudržitelné tohleto, jo. Jednak a jednak z toho, že prostě halce smaže někde něco a inflace to nahradí. Tak to je tohleto. Další otázka, jaká byla, prosím? Ježišmarja, to zadlužení a já nevím, co se Pepa ptal. No. Tak, taky mi jsem to se soustředil na taky, no, takže taky, vždycky, když jsou ty otázky, ano, tak na to ano, se zapomene. Ano. Ale já chci říct k tomuhle tomu, ještě k tomu zadlužení, ono to totiž se pušilo od bank. A opět ty banky, světové banky, Rothschildové, Rockefellerové. Vím už. Tak povídej. To přijetí eura. Jo, euro, ano, euro. Tam se ptal na to. Já si myslím, že není takový nadšení pro přijetí eura ani v těch státních kruzích, v těch bankovních kruzích, ani v těch politických kruzích. Protože dokud uvědomují si dostatečně to, že pokud máme svoji měnu, přece jenom s tím můžeme hýbat. Ano, ano. Jo? Jakmile bychom přijali euro, tak z nás nadělají finančně cucky. Já si pamatuju, že před prvním volebním kláním prezidentským prezident Zeman prohlašoval, že on je pro přijetí eura. Za těch 7 let, nebo kolik to je, 5 a 2 roky nebo 3, tak už o euru úplně přestal mluvit. No. Protože zjistil, že by to byl pro nás zabiják. No, protože v podstatě, co udělá Evropská centrální banka a co udělá Londýnská světová banka, světová banka, v podstatě, ano. Proti tomu, jestli vrhne na trh prostě 750 miliard eur jako teď? Do Evropy teďka, jo, bude je vyžadovat, nebude je vyžadovat, kolik toho, jaký procento vyžadovat, jo, tam je to rozdělené na těch 390, 360 no. miliard, že něco se odpustí, něco se prostě takže v podstatě, kdo drží finanční ne hotovo, ale regulace, ty měny, ano. Tak přece jenom má určité páky na regulaci hospodaření. A čím více stát je zadlužení, tím více je rukojmím bank. Tak. A ty jsou světový dneska. A ty jsou dneska světový, tak. Přesně, jsou propojený. No jistě. Jo, takže sedm sester. Ještě, ano. Ještě jednu věc jsem chtěl dodat, co se týče toho eura. My bychom taky spadli do eurovalu. Tak, ano. Ano, čili veškeré dluhy, které se nasekají... Třeba v Řecku. Tak budou splácet všechny státy používající euro. Eurozóna, ano. Díváme se na další otázku. Co to tady... Si to otevřu. Tak. Jdeme na další otázku. Řekl bych, že Babiš a Zeman jsou jediný, kdo překáží v likvidaci Benešových dekretů. A to je výborně. A to může být ten důvod. Pavel Zičina. Pane Pavle, my jsme na to zapomněli, samozřejmě. Tak, Piráti úplně. Jsou jedni z těch spolu s ODS, protože Petr Fiala je... Vlez do prdelista sudeťákům. Tak, ten byl přímo zaháčkovaný. V tom. Ano, tam přímo Herman, Fiala. Ano. Tak to máte pravdu. Co Karle, no to jsme úplně zapomněli. To zapomněli. Na tak pohovoř o tom, proč by to chtěli udělat. No, Benešovy dekrety, o kterých se mluví, tak mají tu trvalou platnost, že jo, a oni je chtějí odstranit. S tím by přišly restituce zase toho sudeťáckého majetku, jo, a pochopitelně naprostá změna nejenom systému tady, ale těch poměrů finančních, majetkových. Vrátili bychom se do před rok 45 v podstatě, po roce 38 byly vyhnáno na 300 000 Čechů, obsazeny byly
ty... No, tak já bych řekl ty, před roku 38, před 39 dokonce. Nebo 39, ne 45, ale... No takhle, po 45. roce byli vás odsunuty. Ale no, tady... ale k tomu já mám něco, tohleto. Mluví se o tom odsunutí Iba Siedlung, ale mluví se zkresleně. Prosím vás pěkně, mám to z dokumentů. Bylo vysídleno přes 3 miliony Němců, ale zůstalo tady 250 tisíc. Byly to vdovy, byli to řemeslníci, kteří byli hlavně v tom, že jo, pohraničí. A nebyli kteří, členy NSDAP. Nebyli členy. Ano, to je to, co to podstatné. Ti, kteří nebyli ve Wehrmachtu, SS, NSDAP. Ve Wehrmachtu mohli být, protože já jsem četl teďka čtu knížku a... A neprovinili se tak ještě k tomu. Tak. Protože jestliže měli německou národnost, no, tak, tak po protektorátu spadli automaticky tak. A jako německou, jako Němci národnost, když byli v tom vojenském věku, museli jít do Wehrmachtu, ale nuceně. Ale nesměli být členy NSDAP, no, a Henleinovi studentovi německé strany. Takže těchto 250 tisíc tady zůstalo, ano. A o tom se nemluví nikde. Přesně tak. Že v podstatě byli vysídleni jenom ti, kteří byli něčím vinni proti českému, ano, národu. A na to se zapomíná tohle. A na to já mám, já už jsem tady jednou hovořil, ale není na škodu to opakovat, osobní zkušenost s tím. Když mi bylo 15 let, tak jsem byl na Čundru za Černou studnicí a tam to byla německá oblast. Mm-hmm. A my jsme tam s tím kamarádem, nám došlo jídlo, my jsme tam courali po těch kopcích, že jo, a spali v lese. Černá studnice je nad Jabloncem, aby se věděli. No. A my jsme tam přišli do takové malé vesničky a tak jsem viděl nějakou starou paní, která tam šla, a já jsem se chtěl zeptat, kde tam mají krám, a ta paní do mě začala hůrat. Německy. Ich verstehe nicht, keine Wort. No, jasně. Tak jsem si zeptal teda, že jsem se učil německy, tak jsem se zeptal, kde je nějaký geschäft, tak mi to ukázala a opravdu tam bylo napsáno konzum a pak to bylo napsáno pod tím německy. Mm-hmm. A byla tam Češka, tak se ona říkala, ale tady jsou skoro všichni, no, Němci. No to bylo, ano. Tady žijí jenom asi 3 rodiny Čechů a ostatní jsou původní Němci, kteří nebyli odsunuti, protože se ničím neprovinili. A o tom si hovořil, těch, že se o tom nemluví. Ano. Takže každému, co mu patří. Jo? Další taková otázka tady. Co říkáte tomu, že nám vyčítají, že jsme zabili při odsunu spoustu Němců? Píše Jaroslav ze středních Čech. Kolik jsme jich zabili? Tak třeba při tom brněnském pochodu říkali 10 tisíc, našlo se asi 24, ty historici, archeologové asi 24 těl. Hmm. A přitom tam není ještě jasné, jestli někdo nezemřel cestou, jako starý člověk. Za války zahynulo 360 tisíc Čechoslováků. A dalších 24 tisíce na následky věznění a útrav během jednoho roka. Jo. Takže ať nechají na hlavě. Přesně tak. Víš, Karle, teďka mi tady máme něco další. Zase, tak telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Pane Kapele, nedá mi to tady k tomuto tématu se nevyjádřit. A sice, když mluvíte o tom, že jste byl v zapadlé vesničce, já jsem před 60. rokem byla s přítelkyní v Jablonci nad Nisou, na dovolené, jako svobodná děvčata. A když jsme šli do cukrárny, tak tam byla taková jako, takový roh a byly tam dvě fronty. A jedna starší paní řekla, bych tak tehdy, když jsem se na ní dívala o 17 leté nebo 16 leté žaby, tak se mě to zdálo takové nepatřičné, a ona zásadně vymáhala něco německy. A protože ty děvčata, které tam byly, je to asi iritovalo, tak prostě na ní nereagovali, prostě odbývali. A ona chtěla her šéfa, jako šéfa. Ano. A přišel šéf a začal s ním mluvit německy, a ta jedna z těch prodavaček se rozohnila, ač to byl mladý děvče,
a řekla, že je tady tolik roku, že by mohla mluvit česky. Protože oni, když vyjedou za kopcem, tak musí mluvit taky jako německy. Ano. No tak se to tam tak jako uklidňovalo, když mluvíte o tom transportu, to mě vždycky úplně nadzvedne. Ano, byli odsunuti lidi, kteří tady páchali zvěrstva a hodně zla. Ano, ano. Když naši lidi utíkali z pohraničí, kolik jich přišlo i o život a naprosto banálně a byli napadáni. A kolik se hledá našich českých hrobů po světě, po Evropě, na různých jako přesunech a podobně ubitých, kdo je hledá. A my dneska tady kopeme hrobečky, vyhledáváme, podle známek hledáme vojáky, aby maminky si na nich mohly vzpomínat. Kdo mohl vzpomínat na naše vojáky, na naše lidi umučené a ubité bestiálně? Nikdo je nehledá. A kolik jich nezvěstných do dneška. Přesně tak. To mě, jenom... mě úplně, já nevím, kam jsme se to pohnuli, my jsme úplně šílenci. My jsme úplně zapomněli na to, co se tu dělo a co ještě vlastně bychom měli vědět od svých rodičů. To překrucování dějin nás nikam nepovede, jenom do hrobu. To je hrozné. Ano, to překrucování, přesně tak, otáčení výsledku druhé světové války. Ano, ano. Já a můj tatínek dělal fotboj, ten kdyby dneska žil, tak se zblázní. No jasně. Já jsem dělal kdysi pořad o odsunu, myslím, že to bylo dvouhodinové nebo dva pořady dokonce. Ano. A nedal jsem tam úplně všechny materiály, které jsem měl, že by to bylo dlouhý. A tam jsem se dočetl v těch materiálech, včetně výpovědí přeživších lidí. Ano. To bylo z roku 67-68, ten materiál, ano, kteří to tam vyprávěli, co se všechno dělo. A do dneska se je nezvěstných přes 2000 českých lidí, kteří se za tuto dobu Henleinovského povstání a řádění, tak ano, se ztratili beze stopy a nikdo neví, kde jsou. Zkrátka je někam odvlekli, někde zabili, zahrabali. Ano, zabili. Takže ano, nikdo je nehledá. Poznámku. Vlastně, když já jsem tady z Brněnska, vím, že jsme byli před frontou ukrytí jako kousek jako od Brna a rodina za náma jako za maminkou s dětmi chodila a prostě jak chodili přes Bílovice a tady, tak dva osudy, které byly krátce po sobě, které zažila moje teta. Jak šla za námi do té ochoze, tak potkala cestou z transportu vyhublou podvyživenou ženu, která vláčela sebou vyhublé dítě. Jestli ho prostě skrývali v transportu, prostě to nevěděla. Hmm. A lidi nabízeli jako jídlo a ona nechtěla. Ona teta se do toho angažovala, aby jí dávali jenom opravdu potrošičku, že by ji zabili. Ano, polívku jenom. A ona, tak a ona se ptala, kde se dostane bezpečně, prostě chtěla nějaké místo v Brně. Teta jí řekla, je opatrná, že jde fronta, aby ji prostě nepřipravili o život. A ona jí v krátkosti řekla osud až někde od Polska, že jde špatně, mluvila i česky. A týden na to šla teta tou samou cestou nahoru do těch Bílovic a potkala ji Němka s košatinkou, kočárkem, a prosila, jestli by neřekla, jestli tam někde nejsou Rusy, že má za tu informaci, že se jí odmění, nadzvedla v té košatině, jak měla to dítě zabalené, plno konzerv zlata, schovaný, že jí dá cokoliv, že Rusy prý jim jedí děti. A ta moje teta, když si vybavila v hlavě to, co potkala týden předtím, potom tak řekla, buďte bezpečná, naši lidi, děti nejedí, Rusy určitě taky ne. A měla byste se zamyslet nad tím, co jste dělali vy. Přeji vám, abyste přežila i vaše dítě, i ty hrůzy, co jste spáchali za to. Ona říká, to bylo něco tak strašného. A ti dneska lidi vůbec zapomněli na to, co se dělo a jaká tady byla situace. Ano. To je strašný. A kdo to nezažil bytostně, nebo to nemá jako z vyprávění i natura, tak tomu nevěří. Mladí si myslí úplně, že o nic nejde, že to je brnkačka. Ano. Jsou to jednou paní... vždycky. Jsou to Germáni a my jsme Slované. A tak to bude vždycky. My si to nechceme furt uvědomit. My chceme pořád měnit svět. To se nedá. Tak, já bych prosil vás pěkně, milá paní, ano, všechno toto, ale my jsme u toho Fialy, který to prosazuje, který byl ve styku právě a je ve styku, ano, Herman, ano, s těma sudeťákama, s těma Němcema, kterým podkuřuje vysloveně. Přesně tak, a ano, to je, s váma. Takže to je ten protičeský živel, tohleto. Ano, ano. Na to, jenomže
bohužel spousta těch, bych řekla, mladých lidí a těch zapálených ODSáků, nevím teda, co ta strana dneska vypovídá, když to měl jako Klaus starší, že ano, tak ta strana, i když teda nebyla moc oblíbená pro svoji, bych řekla, takový ten radikální přístup k řešení otázky sociální, ale dneska se dá říct, že ta strana je úplně mimo. To je strana, která by mohla jít opravdu s pirátama všude, taky se s nima paktují. Já bych jenom poprosil, abychom to už ukončili. Čili, protože už máme povysílání. Po vysílací době. Mě to jenom rozlobilo ten já vím. Přístup. Když to někdo kritizuje, no. Já říkám, mě by obrátili v hrobě a jeho rodiče moje. To bylo hrozně. No. Mějte se pěkně, dobrý hezky. Večer a naschledanou. Tak je, Karle, ještě tam je nějaký dotaz, že? No tady je ježiši, tak je. To nestačíme. Perfektní pořad s panem Jankem Lboška, vy jak česky buďte, zdravím vás oba dva no, z Itálie, děkuji taky, ano. Moc. Tady ještě. Dobrý večer, podporovat demonstraci, kterou spoluorganizuje Svatoš s hnutím HON, kam se vezpe Černohorský, je snad nějaké zoufalství, nemyslíte? Zdravím, Petr Dětkas. Petře z Dětkasu, můj názor na Černohorského a na Svatoše znáte. No. Ale já teďka říkám, že je potřeba, aby byli vidět lidi na ulici. Bez ohledu na to, kdo to pořádá a co tam kecají, ale aby byli vidět lidi na ulici, aby především ten Hamáček viděl, jak jsou neoblíbení. Tak. Ale jinak já vůbec nekoresponduji s názory pana Svatoše, který tady dokonce zase inzeroval, že je nový plán Barbarosa a takovéhle věci, a ani neuznávám argumenty pana Černohorského, protože jsou to bláboli, ale je potřeba, aby lidi byli v ulicích. Tak asi. Karle, co by si k tomu řekl? Nemám k tomu to. Souhlasím s tímhletím názorem. Tak, vážení přátelé. Sám jsem dělal řadu těch demonstrací, že a je potřeba, už mě schází, že v poslední době to nějaká činnost vlastenecká upadá. Nebo utichá. Takhle, protože právě ty demonstrace těmito pochybnými lidmi, abych tak řekl, tak ztrácejí smysl. Ale já v tuhletu chvíli se oprostím, nebo musím oprostit od averze vůči názorům, ne vůči osobám, prosím pěkně. Ale myslím si, že by měli být lidi vidět na ulici. No. Tak máme už 5 minut po konci. Přetáhli, ještě tam je řada dalších. Už to nestihneme. Takže vážení přátelé, já děkuji v první řadě Karlovi Jankovi, že přijel, že jsme si tady popovídali a děkuji mu i za jeho analýzy. Za nějaký čas si ho sem zase pozvem. A to bylo vše, Karle, díky a přeju ti šťastnou cestu. Děkuji i vám a našim posluchačům a vydržte. To už říkal Usák, jen vydržať. Že jo?